Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na mém kanále. Okej, vítám vás tady po delší době u dalšího videa, jo. Teďko 2 dny nevyšlo video, protože prostě, co vám budu povídat, prostě jsem na to neměl úplně náladu a stala se mi taková jako alkoholová nehoda, okej? Takže prostě na to jsem neměl sílu vytočit nějaký video. Než začnem, poprosím vás tady na to video o like, okej? Like na tohle video, dole pod videem je like, jo? Dej like na ten paleček, nahoru ho tam prostě šoupni. A jestli jsi na tomhle kanále novej, tak pode mnou tady někde je tlačítko odebírat, tak na něj klikni a zazvoň na ten zvoneček, udělej škrlili link, jo? Pořádně ho vyzvoň, pořádně ho zazvoň a pořádně ho prostě zazvoň na ten zvoneček. Tyhle Sogood trička, myslím si, že už jenom ve velikosti L jsou na Sogood.com, dole v popisku videa XLka už taky nejsou. Teda myslím si, že už jsou doprodaný. Takže pokud chceš L-ko, jo, pokud chceš large, tak si ho kup. Jo, dole v popisku, super cena, super kvalita. Co dneska budeme dělat? Dneska se společně podíváme opět na nějaký SMS příběh, kvalitní content, OK, content for days, protože minulý SMS příběh z poslední psalo, že to dobré nebaví, že to bylo vtipný. Bohužel jsem to vydal v blbej den, v blbej čas, jo, vydal jsem to prostě v sobotu odpoledne a to je čas, kdy se vydá prostě vydávat nemají, kdy mají se vydávat v sobotu ráno, ale vzhledem k tomu, že já prostě nejsem reálně schopný, protože jsem líný prase, natočit si video den dopředu a plánovat ho, aby vyšlo v 10, tak prostě vyšlo odpoledne a nevidělo ho tolik lidí, takže pokud chcete, tak na mém kanále někde si ho můžete najít, jo, můžete si ho tam najít, můžete se na něj podívat a bylo to prej fakt vtipný video, takže jsem měl radost, že to lidi bavilo. Dneska se společně podíváme na SMS příběh, který se jmenuje Víc než kamarádi, otazník, hádám, že to bude nějaká hrozná love story, který nám bude všem úplně krásně, to úplně zahřeje naše tlusté srdce, jo, prostě bude to skvělý. Se podle mě usaďte, vyčulujte si cecíčky, podívejte se na Sogood.com, protože pod kapsičkou je schovaný cecíček a dáme se do toho, ok? Dáme se do toho, jdeme číst, je, jdeme číst, ale ještě nejdeme číst, teď jdeme číst. Čauec kačko, to označení kačko, nesnáším. Ale kačko, ty mě rád provokuješ, viď? Možná, mrk. Možná? Spíš určitě. Neříkej, že se ti to nelíbí. Ne, to se mi opravdu nelíbí. Přísna. Ne, prostě nelíbí se mi to. Nelíbí se mi to. OK? Teď pěkně kecáš. To nemůžeš vědět, haha. Co ty víš? Třeba jsem nejkrásnější jasnovědec na světě, teda o tom, že jsem krásný, už vím, ty egoisto jeden. To je úplně... To člověk nepobírá v té hlavě, OK? Já vím, že jsem krásný a ty s tím nic neuděláš, píču. Okay. Pojď přeskočme na jiný téma. Na jaký? Od kdy ty přeskáčíš témata? Až teď? Nechceš jít se mnou do obchodu? Co tam? Potřebuju koupit Wendy dárek. Kdo je Wendy? A co z toho budu mít? Wendy je kámoška z internetu. A co z toho budeš mít? Dobrý pocit. Z internetu? Jo. Není kdo dělat tenhle SMS příběh, ale je skurvená píča. Proč to jde hrozně rychle? Jo. Já chápu, že spousta z vás jste možná úplně mega čtenáři, jo. A stíháte to číst jakože hned, jo. Jakože to sekáte i bez kimona. Ale já čtu pomalu a nestíhám to číst, OK? To ti nestačí? Ne. Jseš teda náročná. Fajn, zajdeme do kina. Bude popcorn. Jasný. I pití? Jo, tak to beru. Bez zlatokopka, ne, bez něj vytěží ten skurvený popkyč. A to pitíčko, ok, menu pro dva, jo, velký popcorn a 2litrový pitíčka. Tak to beru. Jsem si myslel, že jídlu neodoláš. Znáš mě až moc dobře. Po 5 hodinách. Nejlepší den. S tebou, srdíčko. Mám tě strašně rád, Káťo. Já tebe, srdíčko. Pět těch srdíček, jak namrdáno. Bez srdíčko, ception. Jsem netušil, že můj nejlepší kámoš bude holka. Máš s ním snad problém? Ne, jsem hrozně rád, že tě mám. To buď rád, takovou nejlepší kámošku nenajdeš jen tak na ulici. Jsem rád, srdíčko. Aha, ono to zmizelo. Ono mi to zmizelo, ok, oni přeskočili na jiný SMS příběh. Ani mi to neřekli, ok, na jinou konverzaci skočili a nikdo mi nic neřekl, jakože švih, jak je tohle možný. Kde jsi celou dobu byla? Šla jsem k vám domů a otevřel mi tvůj brácha a řekl, že jsi venku. Jo, byla jsem venku, tak ty pičo. Řekli brácha, že byla venku, ona se ptá, kde byla. No prostě byla venku. Byla venku, ok? Outside, žila. O, promiň, pane Roleto. Budu hádat s Adamem. Jo, to je sice hezký, ale zapomněla jsi na to, že jsi měl jít nakupovat. Daničko, moc se omlouvám, ať si Adam nemyslí, že mi tě ukradne. Denny, já ti to vynahradím. Čím? Zaplatím ti velkou pizzu s olivama. A s ním ty olivy. To je dobrá omluva. Já vím. Tak zítra? Jo. A jak to vůbec mezi váma je? Mezi kým? Mezi tebou a Adamem? Přeceš. Jsme nejlepší přátelé. A proč mu to neřekneš? A co mu mám sakra říct? To, že po něm tajně toužíš. To je úplně soap opera, jo. Nějaká mexická. Že Juano, Pedro, miluju tě. Chápeš, more? Úplně ze srdíčka někde stajně. No já nevím. On mě bere jen jako nejlepší kamarádku. Nic víc. To proto, že mu dovolíš, aby si myslel, že chceš něco víc. Vždycky, když nastane situace, kdy mu to můžeš naznačit, tak se zachováš jen jako kámoška. Ty to nechá
nechápeš, Dani? Co když mě prostě nechce a bere mě jen jako kámošku? Bojíš se zklamání a to je špatně. Život je o sázkách. Buď na něj vsadíš, nebo na něj vsadí jiná. Ty máš smůlu. Ty máš smůlu. Adam nebude dlouho volnej. To si nemysli. A navíc, když jsem byla s váma venku, tak jsem na něm viděla, že by tě chtěl. Dani, prosím, i však mě to ničí. Nemluv už o něm. Ano, dobře, ale musíš mu to v nejbližší době říct. Pokusím se. Oni to zase přeskakujou. Ten, kdo Livy Hunter pičo, co dělal tenhle SMS příběh nebo dělala, je neschopná, ok? Musíme naznačit, že to přechází a ne, že mi to hned švihnou. Druhý den. Káťo, no konečně, smajlík. Ano. Však jsem ti říkal o Wendy. Jo, o tý z internetu. Tak co je s ní? Tenhle víkend přijede za mnou. No to je skvělý. Já vím. Mimochodem, řekl jsem jí o tobě, ráda by tě poznala. A co jsi jí o mně řekl? Že jsi má nejlepší kámoška, že jsi vtipná a že tě mám strašně rád. To je tak milý, srdíčko, srdíčko. Ne, to ty jsi milá, srdíčko. Ty, vykřičník, srdíčko. Budu rád, až se s ní seznámíš. A jak vůbec vypadá? Fotka nějaký holčiny. Jej, ona je blondýna, to by Danička neměla radost, to já vím. Škrtice jedna. Srdíčka, srdíčka, srdíčka. Káťo, já se tak těším, věřím, srdíčka. Nepůjdeš ke mně? Fajn, ale co u tebe? Koukali bysme na film. Na který? Osmáci nepláčou. Nevadí. To teda vadí. Nerada brečím. Ale pšt! Tak přijdeš. Tak fakt, úplně randíčko si tady domlouvají. OK, tak přijď, čeká. Sena, čekáš. Rád. Hele, hele, zase mi to někdo přeskočil. Druhý den. Dani, Áňo, Adamovi přijede jeho kámoška z internetu. Počkat! Adam má kámošku z Intiasu. Má. To mi k němu nějak nesedí, smajlíci. Další smajlíci. Tak na tu kámošku z internetu si dávej pozor. Adam se do ní může zamilovat. Přeháníš, ne? Ne. Řekni mu to zavčasu, že ho miluješ k zbláznění. Pokusím se. A co je to za holku? Jmenuje se Wendy. Dál? Čekej, pošlu její fotku. OK, blondská. Bože, ona je blondýna, tak na tu maximální pozor, klid. Ta, co ti ho bude chtít 100% ukrást. Vím, jak to bylo s Martinem. Nepřeháním, Dani. Nepřeháním. Radši mu to řekni hned. Se zbláznila, ne? Lepší teď, než nikdy. Teď jdu k němu. OK, tak mu to řekni. OK, Ramus, OK. Možná podle situace, pak napíšu. Překročili na další příběh. Jo, zase ta lopata to tam neřekla nikde. OK. Neřekla, prostě to před... To jsem z toho... OK, tak přijď, čekám, bla. Po dvou hodinách, s tebou je taková sranda. Vím, co se to děje. Káčo, Kateřino, jsem tu. Tak co? Nic. Jak to? Nebyla příležitost. A kdy mu to řekneš? V sobotu se sejdeme. Tak mu to řeknu. Hurá! Srdíčko. Káťo, nejlepší den s tebou a s Wendy. S tebou taky. Jsem tak šťastný. 3. Smiley. 3. Děje se něco, Kačí? Ne, nic. OK. O 2 týdny později. Ahoj. Jak se máš? Trošku divně. Co ty? Taky. Vážně? Jo. Musím ti něco říct. Já taky. Tak začni. Budu ti připadat jako idiot. Nebudeš ty nikdy. Dobře, víš, zaviloval jsem se. Ale nevím, jak to mám té dotyčné říct. Je to má skvělá a zároveň nejlepší kamarádka. Jeď. Já tě taky miluju, Adame. Srdíčko. Cože? Co? Nebo o kom jsi psal? Já myslel Wendy. Trapný. Bože, aha. Promiň. Káťo, ty mě fakt miluješ? Neřeš to, prosím. Budu. Já myslel, že jsi napsal, že miluješ svou nejlepší kamarádku. Že myslíš mě. Káťo, takže to důležité, co jsi mi napsal, chtěla říct. Je, že mě miluješ? Je, dál. Ano, vždycky jsem tu byla pro tebe. Byla a teď mi napíšeš, že tvá nejlepší kámoška je Wendy. Nevím, co si mám myslet. Tu Wendy znáš osobně 2 týdny a oši označuješ za best friendu a mě znáš 3,5 roku. Hodně mě to zklamalo. Byla velmi zklamaná. OK, zklamání nad zklamání. Ale pokračujem dál. OK, zklamaná, smutek. Káťo, hej, jeď, Adame, určitě to z Wendy řekni, že ji miluješ, určitě taky miluje, přeju vám hodně štěstí, teď jsem hrozně zmatený, má nejlepší kamarádka mi napíše, že mě miluje a teď, že mi přeje hodně štěstí s jinou holkou. Hej, ale už jej dál, už mě nebaví. Adame, prvně si uvědom, koho označuji za nejlepší kamarádku a zapomeň na to, že jsem ti něco takového napsala. Káťo, to se nedá jen tak spolknout a vím, že ty to taky nespolkneš. Moc rád bych ti to řekl, že tě miluju, ale nejde to. Nic víc než přátelství ti nemůžu nabídnout. Dani! Co pak se děje, zlato? Už si mu to řekla? Spíš napsala, jenže pozdě. Jak to myslíš? Miluje Wendy. Totálně jsem se ztrapnila. Nevím, co mám dělat. Nejradši bych se neviděla. Teď vím, že můj život je bez ní úplně prázdný. Zlato, přijdu za tebou, všechno mi povykládáš. Ano. Jo, potřebuji teď tvou podporu a pomoc. Dani, měla si pravdu, jako vždycky. Ty máš vždycky pravdu. Divnej smiley. Jej, dál už. Nenávidím se. Káťo, hlavně klid, i když vím, že ten si teď dopřát nemůžeš. Hej, ale už jejte dál. Dani, řekni proč tak šíleně bolí. Láska je zrádná věc, kterou hojí přátelé. A zklamání je šílená bolest, kterou hojí čas. Jak to dopadlo? Káťa se z toho velkého zklamání dostala. Jen díky své nejlepší kamarádce Daničce, ale pořád jí to bolí, když na to pomyslí. Ještě dlouho bude. A co Adam Wendy? Jsou spolu? A co Adam a Káťa? Ano, jsou teď. Teď si říkáte, jak spolu můžou být, když jsou zdaleka.
Odpověď. Normálně dojíždí za sebou. Láska dokáže divit. A Adam s Káťou? Adam se s Káťou zase normálně baví, ale už to není jako dřív. Už to není to neporušené přátelství. Káťa totiž na Adama nikdy nezapomene. Zůstanou totiž hluboko v srdci. Konec. Dejte like, odběr a koment. Přesně tak. Dejte like na tohle video, odběr a napište do komentářů, jak tohle byl hrozně smutný příběh. Hrozně smutný. Hrozně zamilovaný. Takže jo, to bude ode mě. Tady pro to video všechno. Pokud se vám líbilo, dejte like. Pokud chcete víc podobných pičoven, tak mi to napište do komentářů. Trička So Good, velikost L, poslední na shopu. Sogood.com, dole v popisku. Já se s váma loučím a zatím čus.